Tak Láďo, první zápas baráže je za námi, zůstáváme po něm ale bez bodů, tak co k tomu říct? Tak nedali jsme žádného góla, bez toho nemůžeme chtít vyhrát. Podle mě jako jsme dneska tahali za delší konec provazu, ale jak říkám, bez góla se prostě nedá vyhrát. Bohužel jsme dostali dva góly a jsme bez bodu, musíme příště dát prostě góly. Při tom soupeře jsme přestříleli a i těch šancí gólových tam bylo hodně, jenom tvoje lajna tam měla pár dobrých šancí, tak co to, že tam nepadlo? Tak já se tady nechci bavit nějak o štěstí prostě, podle mě jsme se na to nesoustředili dostatečně, nevím, prostě je to hokej, to je hra chyb, my jsme udělali dvě chyby, prohráli jsme 2-0. Gólově a výsledkově vidíme, jak to dopadlo, ale jak jsi to viděl třeba hokejově po té herní stránce, byla to první konfrontace s extraligovým týmem? Jo, tak podle mě nehráli jsme jak tým prostě z první ligy, že by tam byl nějaký skok velikánský, podle mě jsme byli chvílema lepší a to je tak všechno. Rozhodně nic nemůžeme vytřičítat, ale Lukáši Cikánkovi, ten zachytal zase výborně. To určitě, to ho musíme pochválit a prostě když mu nepomůžeme těma gólama, že my je dáme, tak on, jako když si on nemůže dovolit žádnou chybu, tak to je prostě špatná pozice pro něj tady to. Ten druhý gól byl takový hodně smolnej, ty jsi byl přitom na ledě, popiš nám, co se tam stalo vlastně, z čeho ty Piráti tam ujeli. Tam jsem dostal puk, tam já jsem to blbě nahrával, měl jsem to tam asi radši nahodit. No, ujel hráč na bránu, nějak to tam dloubil a ještě to tam skákalo na brankový čáře a prostě gól. Co teda změnit a zlepšit do příště a jak se na to připravit na nedělní utkání domácí? Tak určitě odpočinout, vyčistit si hlavy, tady na to zapomenout a jak se připravit s tou koncovkou prostě. Bez toho to nepůjde, bez toho neporazíme nikoho.